Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme linku 13, pojedeme z hlavního nádraží na Rolky a pojedeme trolejbusem Škoda 24 TR Citybus v barvách pražského dopravního podniku a je to konkrétně teda vůz 9508. Tak jo, tak jdeme na to. Tak jo, takže my máme teda za nějaký 2 minutky odjezd, takže si teda nastartuju trolejbus, zařadím si Dčko, odbrzdím, tak ještě se podíváme, minutka a 3/4, to je akorát, tak můžeme vyrazit, nemusíme zapínat světla, protože tenhle trolejbus má takový dodělávaný denní svícení, ledkový, jsou tam takový dva ledkový pásky, jak kdyby, a ty pásky teda fungují jako denní svícení. Můžeme se na to i podívat, jak můžete vidět, takhle místo mlhovek nám tam teda svítí takový LED pásky. Tady ty LED pásky má ten trolejbus i v realitě. Hlavní nádraží. Příští zastávka u viaduktu. Tak, máme tady samozřejmě i pražský hlášení, pražský typ zastávek a tak dále. Takže dneska je to celý v pražském stylu. A tenhle trolejbus je teda původně z Plzně a byl prodaný pražskému dopravnímu podniku v roce 2020 a dorazil do Prahy, myslím, v červenci roku 2020. A pak právě začal jezdit na lince 58 na té zkušební trolejbusové trati, která už teďka je plnohodnotnou trolejbusovou tratí. Takže bylo to, nevím, jestli to byl úplně první trolejbus, anebo to byl druhý, protože pak ještě tam měli v Praze to Akumario, takovej ten parciální trolejbus na bázi, to byl myslím 30TR, mám pocit. Byl to vlastně takovej ten v kasli toho SORu NB12. Takže nevím. A ten byl právě z Brna, postavený trolejbus, takže a pak šel do Prahy. A nevím ale, co bylo dřív, jestli tady tenhle, tady z Plzně, anebo ten brněnský. Tak. Můžeme zavírat dveře. Už máme krásně čas odjezdu. Takže je to taková specialitka, protože samozřejmě ten trolejbus je jenom v jediném kuse v té Praze. Stejně jako ten Škoda 30TR, doufám, že to je 30TR, ale myslím si, že jo. Tady jsou to takové zajímavosti. No ale co jsem se tak díval, tak už od roku 2023 ten trolejbus nevyjel na pravidelnou linku. Což je teda zajímavý. Díval jsem se teda aspoň na záznamy ze stránky seznam-autobusu.cz a tam tady tenhle vůz podle záznamů vyjel naposledy, myslím, v květnu roku 2023. Takže nevím, jestli už je prostě dlouhodobě odstavený kvůli tomu, že prostě v Praze už mají ty nový trolejbusy, ten SOR TNS18. A na lince 59 jezdí samozřejmě ty dlouhý Solarisy. Tak, oranžovou výhybku si přehodíme doprava. Tady pomalu přes tu výhybku. U viaduktu. Příští zastávka pražská. Tak, budu otevírat všechny dveře dneska. Nebo nebudu teda spíš používat poptávku, protože klimatizaci v tomhle voze bychom hledali marně. Takže budeme trošku větrat, protože přece jenom venku je fakt horko. Tak není důvod používat poptávku. Tady tohle je prostě klasická trolejbusová trať v Simtu. Tahle, nebo linka teda. Tahle linka se mě fakt líbí. Kombinuje to, že jedete krásně z toho hlavního nádraží a jedete na Rolky a takovou trošku oklikou, nejedete tam přes ten železniční přejezd a přes ten hypermarket.
A já se teda akorát přesvědčím. Ne, to je topení. To je topení, no. Takhle se prostě zapíná topení. A tohle je poptávka. Takže já si myslím, že tenhle trolejbus fakt nemá teda klimatizaci. Asi jsem to fakt říkal dobře. Pražská, příští zastávka, Vybychova. Protože samozřejmě v těch nejnovějších trolejbusech typu 32 TR tu klimatizaci máme. Tam bychom mu normálně mohli zapnout a ve voze bychom měli tak daleko lepší ovzduší, ale tady to prostě nejde. Tak, zastávka Vybychova. Vybychova. Příští zastávka Jezerka. Zastávka na znamení. Jsem zvědavý, jestli na Jezerce si někdo požádá. Musím říct, že na té zastávce jsem snad ještě nikdy nezastavil. Tam prostě moc lidí nenastupuje ani nevystupuje. Já jsem teda ještě nezažil vůbec nikoho. Ale tuhle trolejbusovou linku jsem fakt měl rád. Vlastně to byla první mnou projetá trolejbusová linka, když jsem si poprvé zakoupil Simt. Tak si pamatuju, že jako první jsem vyjel na tu linku 13 právě. A to ještě bylo ze starého hlavního nádraží. A jako samozřejmě musím říct, že nový hlavní nádraží se mně líbí ve všech směrech, to je samozřejmě jasný, ale trošku mě chybí takový to těsný projíždění tím hlavním nádražím starým, no. Jezerka. Tak tady nikdo. Zastávka Jánův most. A vždycky jsem si teda myslel, že zastávka Jánův most je na znamení, ale teda jak teďka vidím, tak není. To mě docela překvapuje. Fakt jsem si to vždycky myslel, že je na znamení. Zastávka 28. října. A co jsem se teďka díval do seznamu vozidel v Simtu, tak jsem zjistil, že je tam aj Škoda 26 nebo 20, jo, 26 nebo 25, tyjo, teď nevím. Ale myslím 26 TR. Ten prostě ten dlouhý Citelis trolejbus. A je tam i v brněnské verzi, takže ten si určitě v nějakým příštím videu projedeme. Takže mě dolů do komentářů napište, na jakou linku bych měl ten brněnský Citelis trolejbus vytáhnout. Protože to já, když jsem ho tam viděl a jsem si ho postavil na tu mapku a chvilku jsem přemýšlel, jestli s ním náhodou nenatočím. Ale je pravda, že nějaký pražský vozidlo jsme v Simtu asi dlouho neměli, pokud se nemýlím. Tak jsem si říkal, že ho určitě vytáhnu tady ten Citybus. Takže mě prostě napište, na jakou linku bych měl ten Citelis fakt vytáhnout. Ale vypadal hodně pěkně teda, ty textury. A i tady tenhle trolejbus vypadá strašně pěkně. 28. října. Příští zastávka Burešova. Tak, někdo chce vystupovat. A vyjíždíme jenom s nějakou minutkou zpoždění, to je docela dobrý. Jinak tady u tohohle trolejbusu je trošku složitější zapnout ten pohon. Není to jenom o tom, že jak zapínáme baterky v tom 32 TR, tak stejnou kombinací kláves zapneme tady ten generátor, nebo ten alternativní pohon. Burešova, příští zastávka, Větrná. Ale tady musíme prostě ještě navíc zapnout, nebo zvýšit otáčky toho motoru, aby se to vůbec rozjelo. Takže je tam takový jeden krok navíc. A to samozřejmě vůbec nevadí.
i tak je to pořád jako jednoduchý ten pohon hezky nahodit. A je to takový zvláštní, když vám tam prostě vzadu hrčí ten motor, i když jedete s trolejbusem. Přece jenom u toho 32 TR jenom prostě zapnete baterky, ale pořád jedete na ten samý elektromotor. Větrná, příští zastávka u pošty. A někdo chce ještě vystupovat? Že bych zavřel moc brzo? Nevím, ale svítilo mě tam znamení. A je to snad tady hodně, po hodně dlouhé době konečně nemám nějaký úplně mega zpoždění. Protože jak víte, tak normálně ho jako mívám. Takže to jsem rád. Tak, tady se musíme dát do levýho pruhu. Jsem zvědavý, jak nám tady vyjde ten semafor. Aha, tak dobrý. Jak tady máme taky docela složitý křížení těch trolejí. Když se podíváme, tak to je prostě samá křižovatka. Tak, teď už se můžeme rozjet, ještě tady budeme mít křižovatku. Nebo teda výhybku. Tak, paráda. U pošty. Příští zastávka Rolky. Ještě tam je vždycky ten úsekáč, na to taky zapomenu. Vždycky. Když tak nějak napište někdo do komentářů, mě zajímá. Samozřejmě, když vjedu na ten úsekáč pod plynem, tak mě to samozřejmě zhodí výkon. U pošty. Příští Aha. zastávka Rolky. Nevím, proč to Konečná teďka hlásí. Zastávka. Tak mě jenom zajímá, že když jako v realitě na ten úsekáč taky vjedu pod plynem, tak samozřejmě by to asi nějak stáhlo ten výkon, ale jestli to třeba tomu trolejbusu je nějak škodí. Protože to jsem se nikde nedočetl. A co by mě to zajímalo. Tady v té hře mě to samozřejmě jenom sundá ten výkon, jo, takže úplně nějaký problém to není. Tak, a tady je zastávka Rolky. No a jsme tady. Takže byla to hodně rychlá trasa. Ale to vůbec nevadí, ještě si teda zajedeme na tu konečnou, která je tady kousek před náma. Tak, doufám, že z vrchu nic nejede, vypadá to, že ne. Tak, tady máme teda teď výhybku doleva, tak se tady budeme držet vlevo. No a tady máme takovou pěknou konečnou. Mě teď zajímá, když takhle zajedu tady takhle doleva, jestli... No jo, ještě to tam vypadá to, že to dosáhne, jo, docela dobrý. No tak jo, takže my jsme dojeli na konečnou, takže já si otevřu teda přední dveře. Můžeme si vyřadit. Vypneme si motor, zabrzdíme a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže jsme na konci. Já vám moc děkuju za sledování tohohle videa. Pokud se vám tohle video líbilo, tak zanechte like a do komentářů mě teda napište, kam bych měl, na jakou linku a na jaký směr bych měl vytáhnout ten brněnský Citelis kloubovej, ten trolejbus, ať ho teda můžu v nějakým příštím videu třeba vytáhnout. A ještě jednou vám teda moc děkuju za sledování tohohle videa a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.